Nowhere at all I'd rather be today than here at Hockenheim for the German Grand Prix. We have an incredibly competitive field this year, which means we should be in for a treat. And judging by the sea of people filling the grandstands, there's a fair-sized chunk of Germany that agrees with me. With average lap speeds of around 130 miles per hour, the Hockenheim Ring is a quick circuit with a lap distance of 2.8 miles, around 17 corners. The main DRS zone through Parabolica leads into the hairpin for the best overtaking opportunity on the track. Joining me for today's race once again is Anthony Davidson. Now I want to ask you about Fernando Alonso. As ever, the threat of unreliability is never far away. Indeed, they'll be starting out of position today due to a power unit component change. So it's going to be a difficult task to move forward from there. Everyone has to deal with penalties or reliability issues from time to time throughout their career. You just have to suck up the pain and get on with the job at hand. Today isn't about performing a miracle to put the car back where it should be. It's about effective damage limitation. We're almost ready to go then, and this is what the starting grid looks like for today's race. Sebastian Vettel has a clear track ahead of him today. He starts in pole position, and a Ferrari alongside. Looking down the rest of the grid, we have Hamilton, Bottas, Max Verstappen, and Hülkenberg, Ricciardo, Sainz, Leclerc, and Roman Grosjean, Perez, Gasly, Brendan Hartley, and Ericsson, Ocon, Magnussen, Lance Stroll, and Fernando Alonso. They've taken a grid penalty. Sirotkin and Stoffel van Dorn completes the grid. You're above where we expected on the grid. Be careful not to lose places, as there will be faster cars around you. Zdravím vás, já jsem F361 a dneska vás vítám u 11. závodu 7. sezóny mé kariéry v F1 2018 za Scuderii Ferrari. Přestěhovali jsme se z Velké ceny Velké Británie sem do Německa na okruh Hockenheimring. A je to takový přelom první a druhé poloviny sezóny. Tohle je přelomový závod. Sezóně 2018 bylo 21 závodů, tohle je 11. Chtěl na mě poslat vnitřkem, ale došel mezi námi ke kontaktu. Tak ale Hamilton už dráží na Sebastiana Vettela. Teďka zajel nejtěžší kolo závody a já přijel ty limity trače. Hmm.
Jsme ve třetím kole závodu, máme povoleno DRS-ko. Tak teďka jsem si počkal, až Hamilton projede tou direkční zónu přede mnou a nabídl mi větší rychlost. Ale teď jsem poslal tady tuhletu paraboliku. Dotáhl takový, ale Hamilton byl do vteřiny za mnou. Takže já jsem u něj příliš daleko. Tyhle, a oni mi neřeknou, že se musí stát pit window. Oni mi neřekli, že se musí stát pit window ve třetím kole. Tak teď musí ten nejlepší inlap, jaký můžu. Takže musím zajít v tomhle kole do boxu. Ale Renault jede na čtvrtém místě, když se tam ještě bojuje s Valtterym Bottasem. Ale Mercedes je lepším autem, výrazně, než Renault. Minulé sezóně to bylo naprosto opačně. To bylo opačně. No pak Mercedes byl tím, který jezdil na chvostu pole. Boxe se měl taky Lewis Hamilton. Tak já jenom rychle. Chtěl jsem to, takže mě nezdrželi. Vidím, jak by se na Marcus Ericsson. Který má DRS-ko a takže se přizem mě ještě dostat. Takže mi jde o undercut na Sebastiana Vettela. A takhle ztrácím. Boxe tež můj týmový kolega Sebastian Vettel.
Já jsem vlastně vedl výjíždí z boku. A nestěl jsem to. A na co mi to se posunul Nicole Hulkenberg? Tak Nicole Hulkenberg využil za své zastávky v boxe a dostal se před Valtteriho Bottase. Takže pro mě Nicole Hulkenberg zajel do boxu vlastně několik jako já a Hamilton. A Valtteri Bottas se myslí v opotřebných ultrasoftech. No, nezajel tak chvíli in lap jako Nicole Hulkenberg a možná proto. Ale pozor, teď jsem dostal od světla DRS-ko. První sektor a další DRS-ko mi tady Sebastian Vettel nabídl, což cením. Tátku, ale o 2000 jsem si vylepšil své osobní maximum. Mohlo by to být lepší, kdybych neposlal tu poslední zatáčku, respektive její výjezd. A hlavně souboj o první místo. Takže jsem zkusil do defenzívy. Pořídí jsem až na Aničku. A my už to dávno v druhé polovině sezóny. A vedu velkou cenu Německa. Ale Vettel se rozhodně nevzdává. Neujel se mu. Do rozestupu větší než jedna sekunda. A končí DSka se bude snažit přitáhnout se ještě. Takový největší soupeřem je ještě Daniel Ricciardo, který bojuje jak se svým kolegou Maxem Verstappenem, tak s Monačanem Charlesem Leclercem. Thank you.
jsme se drží na třetím místě a větší rozhodku bez zadí tam bojují oba, jestli Mercedes jak Lewis Hamilton, tak Valtteri Bottas. Přesaní Charles Leclerc v sandwichi. Obou jezdů Red Bullu. Na své Force India a Carlos Sainz by vzal jeden bod. Žlutá, pro ní žlutá, co se děje? Virtual safety car, virtual safety car. Carlos Sainz končí. Reduce speed immediately and keep a positive delta. Ano, Carlos Sainz končí. Okay, slow down, slow down. Your delta is negative, which means you are too fast. Reduce your pace. Tento bar Renaultu odešel. Tak pro Renaultu je štěstí, že to byl Carlos Sainz, protože Nico Hülkenberg si stále drží třetí místo. A má zatím slušný náskok na dvojici. VSC ending, we're going green. Maintain positive delta until the green flags. Zatím můžu se přidat. Tady je odstavený Renault, Carlos Sainz je. Ale Fettel mě dojel, tak jsem byl spíš moc pomalý. Byl to ani si v car fázi. A či pane Fettel má šanci vyhrát tady na domácí půdě. To se mi několikrát povedlo v mé kariéře, v reálu bohužel nikoli. Velice blízko to měl loni, ale... A chyba! Tak teď jsem... Máme jsme se oba dva srazili. Máme náskok 11,7, 10 sekundy na Nika Hülkenberga. Ale se mu to vrací. A Leclerc je před oběma Red Bulli. Tak abych dokončil tu myšlenku, Sebastian Vettel a velké se Německa 2018, kterou mohl vyhrát. Začalo lehce mlholit. A tady, v tomto místě, se Sebastian Vettel v 52. kole rozhodl uvozovka poslat své Ferrari do svodidla a přijít nejenom o první o vedení závodě, ale také o celý závod, ale také vedení šampionátu a dočela se už po tohleto incidentu už nikdy nevrátil, minimálně pro loňský rok.
Šikola. Samotný závod vyhrála 20 Mercedesů po Lewis Hamilton, který se chvál ze 14. místa. Na ní pak Valtteri Bottas, šestým Ryanem a s takovým kolegou Kimim Raikkonenem. Místo kterého jezdí. Teďka. Pozor, teďka se dojí to, co se děje na třetím místě, protože Nika Hülkenberga dvojce Mercedesů dojela. Dostali příkaz, aby dojeli Nika Hülkenberga a aby jeden z nich mohl být na stupu vítězů. Protože kdyby tě ty dva pořád bojovali, tak vynechali bedu Nikovi Hülkenbergovi. Jo, ale teďka německý fanoušci. Zase oddělují na dva tábory, když vidí souboj o bronz. Jestli fandit jenom Mercedesu nebo Niku Hülkenbergovi, protože jak Mercedes, tak Hülkenberg. Jsou německé národnosti. A my jsme najeli do posledního kola. A někoho jsme se už musí bránit. DRS-ku je na Mercedesu. Když to bude mít hnutové česné. A těžké. A Hamilton je před Hülkenbergem. A Hülkenberg je teďka v sandviči. Obou Mercedesů. Takže do útoku na Nika Hülkenberga se musí blanit do kola, nebo zase udělal se znovu, smyk! Ve 13. zatážce, ta, která se stala osudnou, potřeba se nasadila v 52. kole a právě Vettel je těsně za mnou, ale tohle bych si měl udržet. Grazie ragazzi! Všichni se to chtěli mi hlásit, Jeff. Grazie! Vai, Forza Ferrari! Fantastický výkon pro Ferrari. Těžko to vypadlo na pochyba. A Hamilton si udržel stupně vítězství před Hülkenbergem a Bottasem. Tady je Max Verstappen až na 9. místě. On bojoval s Ricciardem a Leclercem a myslím, že jedna Force India toho slovo využívala. To sledovala a tu zvolá někdo navíc zvoní. A další pořadí, Hülkenberg čtvrtý, Bottas pátý, šestý, Charles Leclerc. Tak myslím, že Vettel teď může poděkovat Charlesu Leclercovi, že vyráží do velké ceny Maďarska. Ne, tak pozor, tak já jsem lídr šampionátu, Vettel zůstal druhý a oba můžeme poděkovat Leclercovi, že má Red Bull větší ztrátu, konkrétně 11 bodů, tak já v tomto závodě přeskočil oba dva své soupeře před sebou, jak Vettla, tak Ricciarda.
No, byl jsem za nimi jen 8 bodů a já na to úplně zapomněl. No každopádně, ať to řekneme, je to pořadí. Šestý Charles Leclerc. Bude se na to hodit, to, že jeho šesté místo, před, který ubránil za sebou Daniela Ricciarda. Na sedmém místě 8. Sergio Perez, 9. Maxi Verstappena jste viděli a bod bude Esteban Ocon. Mimo body Kevin Magnussen, Romain Grosjean, Brandon Hartley, Marcus Ericsson, Fernando Alonso, Sergej Sirotkin, Stoffel van Dorn, Pierre Gasly, Lance Stroll a Carlos Sainz jako jediný odstoupivší ze závodu. Tak, už jsme tady trochu nahlédli, dále kdo se posunul, důru je Nico Hülkenberg, 10. místa na místo 8. Kevin Magnussen mohl k 5 bodům přidat další bod. Ale ztrácel na Ocona 7 vteřin, tak se příště mu to vyjde. A pohár konstruktorů Ferrari zase navýšil náskok. A jedinou změnou je, jediná změna stala na 5. místě, kde se posunul Renault před McLaren. Hamilton je 4. městcem, který má 600 bodů. Toto by bylo z dnešního dílu všechno. Já děkuji, že jste se dívali a zatím nashledanou.